Ahoj všichni, vítám vás u 13. části mého Let's Play na hru The Sims 3 Studentský život. A zatímco všichni spí, doufám, že všichni opravdu spí, tak vám chci ukázat, co jsem změnila. Myslím si, že něco málo jsem musela prodat, abych na to měla peníze. Změnila jsem koupelnu. Myslím si, že to byla klučičí koupelna. A takhle vypadá teď, už tady nejsou žádný mušle. Myslím si, že jim budou stačit dva záchody. Proč by jim nestačily dva záchody? A navíc ta koupelna je prostě úplně úžasná. A navíc se nebudou stydět sprchovat tam všichni, protože se u toho neslíkají. A myslím si, že to je dobrý řešení. Takže to, co jsem změnila, tlostu jsem nechala starou, tak jak je. A co jsem ještě změnila, tak je v kuchyni. Já trošičku jsem pozměnila kuchyň, ono to není vidět, protože je tma, tak si rozsvítíme. Tak, kuchyňka vypadá takhle, je to prakticky úplně skoro stejný, akorát je nová podlaha. Jednu vošklivou lednici jsem prodala, koupila jsem tady tlastu, myslím si, že má hlad 10, takže to je super, bude snad stačit jedna. A vyměnila jsem jim sporák. A holkám ještě, co jsem jim tam dala do pokoje, tak je mikrovlnka na tu lednici. That's it. Tak, já to střihnu a počkáme, než se všichni vyhajaj. A Aaron se nám budí, tak se na něj mrkneme. On má fakt skvělý ten studijní prospěch, se na něj pyšná. A když se na to podívám, tak je středa a za dva dny už zase budu dělat další zkoušky. Nejsem se jistá, jestli někdo z nich získá všechny kredity, aby dostal titul. Budou se určitě sem muset vracet. Tak, co chci, je, aby on zkusil experiment štěpení genů. Já se podívám, jestli on má nějaký semínka. On nemá žádný asi semínka. Semínko jablně má. Tak to zkusíme asi s tímhle. Protože opravdu chci získat semínko zakázaného ovoce. A jak jsem to testovala ve své soukromé hře, tak lze získat toto semínko, i když máte vědu na dvojce. Možná i míň. I don't know. Look at you. Tak se holku budou stát všichni ostatní, já se takhle pauznu, připravím je, ať nás nerušej. Tak, ty si půjdeš sníst podzimní salát. Půjdeš se pak sprchnout. A mohla by si se jít s někým četovat. Ty se půjdeš sprchnout rovnou. Máš to hnedka vedle. Pak se půjdeš najíst. A co by si mohl dělat? Ty máš chřipku. Co by ty si mohl dělat? Uděláme se na tvůj studijní prospěch. Ten je strašný. Víš co? Půjdeš se učit. Tvrdě. Catherine. Ta se půjde taky rovnou asi vysprchovat. Půjde se najíst. Čili con carne a půjde trénovat, macečovat projev, takže bude trénovat charisma. That's it. A teď půjdeme zpátky k Aaronovi. Ještě ty chlupatý nohy. Přeměnil vzorek semínko jablně na semínko kávy Kona. No. To jsem nechtěla. Tak ještě jednou. Tak, zkusím tohle. Bouřka. Frankenstein. Yes. Fake. Co se stalo? Ještě. Jedeme dál. Na. Bouřka. Jak se hejbou ty stromy. Neznáme neobyčejné semínko. To není ono. To nechce. Tak, semínko půlnoční kávy zkusíme. Takže všichni ostatní něco dělaj, fajn. Sakra, on musí jít na přednášku, sakra. Budeš těžce studovat dresiku? Oh,
Shit. Ona taky musí jít. Tyba, tak nebudu nějak se nesprchuj, vysprchuj se potom. Neznámé neobyčejné semínko. Nechci neznámý neobyčejný semínko. Ještě. Hey, Farglo! A nebo jo, tak zkusím tam šoupnout tohle. Semínko zakázaného ovoce. Wow, cool! Tak, máme ho. Podívejte, jak vypadá. Semínko zakázaného ovoce vypadá zvláštně. Každopádně ho máme. Já se mrknu, kolik má dovednost zahraniční. Má na 4, to znamená, že mu stačí už jenom 3. A k posunu toho, aby mohl zasadit to semínko. Já se strašně těším, až budeme mít v rodině rostlinného semíka. Není to zas tak nic těžkého dokázat to, abyste ho získali všichni sami. Marka Joshi. Gomorfu. Máš kuba. Máš tiniaka. Miluju tu koupelnu. Strašně se mi líbí oranžová. Krimlek. Rukama. Tizzy Rebiaki. Aska. Tiniaka. Tak, charisma na 4. Let's cool. Podíváme se, jak je tvůj studijní prospěch, nic moc, holka. Jít na přednášku, za 3 hodiny až jdeš. Psaní a fotografování. Možná, že by si mohla skillovat to psaní. Chvíli, vylepšit spisovatelskou dovednost. A ty se najíš, půjdeš se vysprchovat do krásné nové koupelny společné. Tady se asi někdo něco pouští. A co jsem taky mohla, tak jsem mohla všem nakoupit deštníky, to udělám určitě. Já to udělám asi teď, protože pak bych na to zapomněla. A chci, aby si našli nějaký dočasný práce, kde vlastně při těch dočasných můžete získat až 3000 nebo dokonce i víc za darování orgánů a nic to těm simíkům neudělá. Takže takhle rychle přijdete k penězům i na univerzitě. 1, 2, 3, 4. Já to nějak obarvím. Ne, ten koberec! Ty deštníky. Pucom. He freaking fucking bitch. What the fuck? Tak. Tě to trvá fakt 100 let, já to střihnu. Tak, už je mám přebarvený. A teď jak je rozdělíme, kdo si vezme jaký? Ty si vezmeš zelený. O, dresek si vezme tenhle. Catherine si vezme růžový. A Cass si vezme žlutý. Enjoy it, girls. Enjoy it, guys. To je parádní hudba. To se tady rozjíždí kde? Tady v posilce? Yep. Nikdo tady není. Come on. Sakra, musí na přednášku. Takže vidíte, že je to fakt praktický. Pokud někdo má sluneční pobřeží a svět koupený z desemstři.com, tak může mít tady tu sprchu a je naprosto úžasná. A všem ji doporučuji, protože je super třeba i na veřejné pozemky, třeba k pláži. Kde by tlesla sprcha, se neměla chybět. Tak, ty budeš ještě studovat. Přijdeš úplně vyřízený, ale budeš. Možná, že ty bys mohla jít taky, že jo? Let's go, girl! Let's go, girl! Budeš ještě studovat. Ať máte ty výsledky dobrý. Dresiku, ty seš fakt magor, asi nějaký. Podlezat profesorovi zkusíme. A možná, že by mohli... Buď v této části uspořádáme večírek, anebo by mohli jít na bowling nebo někam. Možná, že by se už taky někdo konečně mohl spárovat. Hej, Cassie! Ty už jsi vyšla? Ty jsi venku? Co ty máš vlastně? Blogerka, umělkyně. Možná, že by si mohla skillovat víc trošku tu svoji bláznivou
Zálibu. Požádat čtenáře o pomoc vysokou školou. Zkusíme tohle. Myslím, dej si tam batoh. I hate it. Nevím, proč nemůžu nosit třeba jiný tašky. Už tam nedali na výběr třeba ze třech. Díky podnětům svých čtenářů jste získali bohaté znalosti. Možná, že jí to pomohlo tady v tomhle. Vytvořit studijní skupinu nechceme. Pobíhat bez šatu taky nechceme. Ještě klikneme na smartphone. Sociální sítě. Požádat čtenáře o další stream a prohlížet blogovací aplikaci. Tak, napíšeme zase nějaký chytrý příspěvek. To je zase dneska počasí. To bych napsala já, přesně. Tak. Máme 11 čtenářů, cool, cool. Já si myslím, že by si možná mohla... Budeš mít ještě dneska něco asi za 5 hodin, ok. Ano, než se prostě... Ona zase než se dostane domů. Možná, jestli bych se podívala na poslovnu, nebo... Bratrstvo. Tak bych se chtěla podívat možná do domu někoho jiného. Zajdeme do sesterstva, tam se půjdeme vysprchovat. Kes, jsi vyslána do sesterstva. Cat, Kesí. Už se začínám plíst, fajn. Bych nebyla já, že jo. OK, tak takhle to vypadá na sesterstvu. A je to ohromnej dům. Já tam chci jít. Já tam chci jít. Co na ně? Nabídka s prácemi. Zajít do sesterstva. Šup. Všichni studou, kromě Kesí. Doufám, že někdo otevře. Ha! Být pozvána dovnitř. No. Má hustý boty. Už mě pozvali? Já tam chci jít. Hej. No, takže ještě jednou. Tak, a jsme tady. Shannon je bohatá. Wow, tady sedí nějaká slečna, kouká se zotřela na televizi. No, mají to tady hrozně hezčí, než to máme my. Koukám, že... Wow, mají bazén, auta. Hej, to je nefér. Tady mají pokoje. Myslím si, že se tady mají hodně líp, než se máme my na koleji. A wow, tady je i sklep. Hustý. Posilka. I like it. Kuchyňka taková menší, ale hezká. Pěkný to tady mají holky. No, mohli bychom se u nich někde vysprchovat. Oni nás sice vyhodějí, ale to nevadí. Kde mají sprchu? Kde mají ty holky sprchu? What the fuck? Tady. Jdeme na to. Oni vyhodí a ona pak pojede... Ona pak pojede... Sakra, ona musí na přednášku. Do prdele. Mi nedošlo. Tak víš co, tak dresik pojede sem. Asi na... Na koláček nějakej. Možná, že by tam mohl něco malinko posprejovat. Pokud bude mít čas. Koupit svačinku, třeba bagel. Kesí se chová nevhodně. We know it. Tak. Dobře, točím. Všechno strašně trvá dlouho, když nemají ty auta. Štve mě to. Kus ten bagel a vypadni ho tamtud. Haló, já jsem tady. Jsi bagel. Prodává tady někdo? To miluju tohle. Ty vole, fakt. Pane. Haló, já bych si docela rád něco dal.
Je tady někdo? Prodává tady do prdele někdo? Fuck. A chci to zadarmo za to čekání. A ještě by se mohlo vypít nějaký bylinkový čaj ženčenovej. Tyve, to tam ještě kesí není. What the hell? Šílený tohle. Já musím dát nějak do pohody, protože to z toho nejde. Tak. Máme toho tolik společného, pojďme se lépe poznat. Jak mu zaskočilo. Nejste vy moje profesorka? Tak, snesto. A víš to, na ten čaj už není čas prostě, mně se zdá, že to strašně rychle utíká. Je, ale má promočního trpaslíka taky. Nástěná malba, malá, pouliční. Malou, že jo? Jenom. Tak, kam to dáme? Tady jsem. Tak. Čap, čap. Už se stmívá. Oh. Já chci, abyš to na ten bowling. Oni jsou strašně v nepohodě, ale... Kdy tam zavírají v té boulárně? Jeden tam pojede, druhá tam pojede. Po škole. A no, tam taky pojede, tam taky nemá zábavu žádnou. Fuck. Odresek, až to naspravuje, tak by tam taky se mohlo stavit. Čtyři pouliční umění, to není zrovna nějak moc. Možná, že by mohlo ještě něco přední, ať to tady pospravuje trošku. A trvá mu to strašně dlouho. Ha. Všem končí přednášky, doufám. Tak, tohle je hotový. Jen si sprayu dresiku. Tak a přesuneme se sem, do boulárny. Aspoň něco podnikneme v této části. A... Kissy už jde a Aaron už je tady taky. Wow. Je, yeah, ona na něj kouká. Mohli bychom vytvořit partu. Co se stalo? Ona je nemocná, ona to chytla od Arona. Jesus, tak s blechama, opravdu. Tak a teď konc hrát bowling a dáme s Aaronem. A můžeme hrát s víc lidma? Já chci hrát s obouma. Ne, nejde to. Nejde to. Jak to? Ach jo. No tak běž rád sama, no. Andresik se sem dostaví, ale až později, to nás stříká. Sundejte se do botohy. Takže kdo hraje s kým? Ty hraješ s Cass? Yep. Ty hraješ sama. Takže bowlujte. Ty směješ? Arona. Ty on dal skoro všechny, Aro. Aaaa! Katrin dala všechny, wow! Hustá! Já se podívám na dresika, jak to tam vypadá u něj. Oko. Už to bude mít. No, nic moc to je. Ježiš! Co to bylo? Katemem! Oh! 8 let na tvrdo. Oh god. Shit. Rebelské chování sice pořádná zábava, ale Dresik by se raději měl dávat pozor, aby se nepouštěl do něčeho riskantního, protože ho někdo pozorně sleduje.
přistižení, minus 10 náladovka na 24 hodin. Za to, že sprejoval. Já se podívám, kolik má, on má 7 už v rebelii. Takže se nedostaví na bowling. Tak to bude asi Catherine smutná, že jí tam nepřijde nejlepší kamarád. Víš co, Drasiku, půjdeš se vysprchovat a půjdeš si lehnout. Nebudeme tě nějak trápit. A podíváme se na všechny ostatní, co dělají. No. Ono, asi by ta parta se měla možná asi rozpustit za chvilku. Catherine tato vzdá. A pojede už rovnou domů. Možná, že by se mohli jít ještě najíst. Mají všichni hlad. Tak já jedám společně se najíst tady. Najíst se s partou za 54. A pak všichni pojedou domů a rozpustějí to. Dostali jsme pokutu 1000, no fajn. Jsme v prdeli. Musí začít pracovat, musí začít brát ty brigády. A nebo se budou prostě holt muset vydělávat nějak doma, až se vrátí. Miluju tady tohle ten bar. Teda to není bar, jídelna, spíš je to burger. Wow. Škoda, že to nepřečtu. Moje pěkný meníčko. Má, dala bych si burger. Tak, už jste najedený? Já si myslím, že to byla povedená akce. Takže to ukončíme. Rozpustíme partu. Tak. A jediné, co budou potřebovat, tak je postel. Spát. Kes bude potřeba ještě určitě sprchu. Spát. A ty by se s ním mohla dát taky. Holčičí sprchování. Wow. Wow, kuku. Přetočím to. Ty vole, to je ten úchyl, že jo, tohle. A pořád prší. Hnus. Tak. A já se s váma rozloučím. Mějte se úžasně, skvěle, krásně. Hrajte The Sims a opatrujte se, co je Drasikovi. What the fuck? Jesus, jak to, že nejsi v posteli, blbe. Měl jsi jít spát. Tady se Sidem, nebo jak se jmenuje. Jo. OK, opatrujte se. Hrajte The Sims, nevím, jestli jsem to říkala. Ahoj. Ahoj.